nebude. A mohl bych pokračovat v těch chybách Topolánkovy vlády, té aroganci Topolánkovy vlády. Konec konců i tihle lidé, kteří sem přišli, nedokáží nic jiného, než pozvávat. Je to smutné, je mi vás líto, nejste schopni vést žádný společenský dialog. Já myslím, že ve volbách chodíte. Těhle i v těch volbách... To je vaše argumentace, vajíčka, to je skvělé. To je vaše představa o demokracii. 3/4 lidí tohleto odsuzuje. Já myslím, že to po právu spojují s občanskými demokraty. Občanští demokraté v sobě nenašli sílu, aby to odsoudili. Vážení přátelé, myslím si, že všichni dneska vidíme, kdo je na straně demokracie a kdo je někde jinde. Pokud jde o volby do Evropského parlamentu, jsou důležité. Je to generální zkouška na volby do Poslanecké sněmovny. Kdo v nich vyhraje, bude blíž vítězství v těch volbách podzimních. To je jeden moment.